Vítám vás v novém roce a dnes bych rád pohovořil o tom, že pořídit si a chytat přívlačovým prutem s multiplikátorem stojí za to. Možná jste pokukovali po kolezích, kteří bajkastový prut už dávno používají a říkali jste si, ten naviják je super, taky bych chtěl mít multiplikátor. Nebo velice rychle a zvláště elegantně nahazuje všemi směry. Jenom ho vytáhne nahoru a hned odhazuje do stran nebo dopředu. Ano, je to tak, je to skutku rychlejší a my si pohovoříme, proč tomu tak je. Já držím v ruce klasický přívlačový prut s navijákem s přední brzdou. Když se podíváme, většinou řada z vás drží tak, že nožičku navijáku, který je upevněn v sedle, máte mezi prsty a sevřením držíte prut. Pohyblivost je perfektní, někdo má palec nahoře, někdo ze strany, specialisté na sandáty a jemnější přívlač mívají ještě prst natažený, aby cítili jakoukoliv ránu do blanku. Tak a nyní se podívejme, jak se drží bajkastový prut. Možná budete překvapeni, ale já když tu dlaň rozevřu, a zasunu do místa, kde byla nožička klasického přívlačového prutu ten trn, tak mezi držením tohoto prutu není velký rozdíl. Místo nožičky mám trn a palec si opět zhora sevřu dlaň. Držení je téměř stejné, jenom se liší v pozici palce. Palec je zhora na cívce. Zase máte pohyblivost ve všech směrech. Není v tom významný rozdíl. No a já bych dnes i rád pohovořil o tom, jak správně nahazovat s přívlačovým prutem pomocí multiplikátoru. Všechno se odvíjí od té konstrukce. Zatímco u klasického přívlačového prutu se po odklopení překlapěče vlasec zcela přirozeně vymotává z cívky, a proto vy můžete hned poté, jak překlapič překlopíte a zachytnete si vlasec, dát nástraze velmi vysokou rychlost švihem. Vlasec se totiž nezamotá a velice plynule se vymotává z cívky. Překlapič potom překlapíte rukou a začnete namotávat. Toto ale není možné u multiplikátoru. Tedy zásadním rozdílem při nahazování u multiplikátoru je, že nesmíte zpočátku používat velmi silného švihu. Proč? Protože po odklopení překlapěče se cívka stane zcela volnou a jak vidíte, při vyhození nástrahy nástraha vymotává vlasec a cívka se s vlascem pohybuje, otáčí. A vy, když byste použili velice rychlý švihový pohyb, tak rychle roztočíte tu cívku, že vlasec se nestačí vymotávat zahozenou nástrahou a začnou se tvořit oka neboli takzvaná paruka a zamotá se vám to. Proto je důležité, a to je velmi podstatné, nahazovat plynule, a to ještě prostřednictvím špičky, při které využíváte její energie. A tu energii špičky získáte tak, že ji musíte před odhodem ohnout. Pohyb je pak plynulý, vedený a ta ohlá špička vám pomůže, aby daná nástraha letěla kontrolovaně a ne výbušně a poté se začne plynule odvíjet i pletená šňůra z roztočené cívky při začátku hodu a nic se vám nezamotá. My si to pak ukážeme názorně na několika hodech a pomocí zpomalených záběrů, jak nejlépe odhazovat nástrahu, aby se vám to nezamotalo. Dáme si na bajkastový prut nástrahu o hmotnosti 60 gramů. Při odhazování nástrah multiplikátorem je důležité mít průjezd velice krátký do 1 metru. Můžete si zkusit zpočátku, abyste pocítili, jak ohýbat špičku, třeba několikrát zatočit a vidíte, že v této situaci je
špička ohnutá a má v sobě energii, kterou využijete pro odhození nástrahy tak, aby to nebylo prudce, rychle, ale zcela plynule. Nebo si můžete zkusit tenhle ten pohyb. Do strany zastavím, do strany zastavím, do strany zastavím, do strany zastavím, do strany zastavím. Vidíte? A toto je přesně ten moment, teď, tedy ke konci toho pohybu, kdy se vracím proti pohybem na druhou stranu, kdy můžete odhodit tu nástrahu tak, aby se vám cívka roztočila kontrolovaně a nezamotávala se vám šňůra. A teď je ten moment, kdy můžete odhodit nástrahu. Teď zcela plynule. Teď je ten moment, kdy můžete odhodit nástrahu. Teď zcela plynule. Takže to je způsob, jak si nacvičit odhazování nástrahy bajkastovým prutem. Nástrahu chci hodit doleva, takže švihnu doprava, čekám, až se mi prohne špička a odhodím. Nástrahu si tentokrát hodit doprava, takže švihnu pohybem prutu doleva, počkám, až se mi ohne špička a pak proti pohybem na druhou stranu nástrahu odhodím. Toto je základní princip při odhazování nástrah bajkastovým prutem. Tenhle ten pohyb, který dělám horizontálně, tam, můžete využít i ve vertikální rovině, kdy odhazujete nástrahu před sebe. Takže raz a dva. Takže krátký průvěz. Raz a dva. Je tam taková pauza, proto říkám raz a dva, aby vám přiblížil načasování odhození nástrahy. Při přívlačovém klasickém prutu dáte nástrahu za sebe a z ničeho nic prudce vypálíte. Zde to nejde, protože ta cívka by se vám tak rychle roztočila, že by se nestačil odvíjet vlasec, pletená šňůra, očky zaletící nástrahou a zamotalo by se vám to. Proto je zde pohyb kontrolovaný, kdy to dělám plynule a tahem. Takže jdu dozadu a budeme si říkat raz a dva. Si hodí tam na tu stranu. Doleva. Raz a dva. Až vám to půjde po mnoha opakováních, všechno zrychlíte a protože budete mít nástrahu pod kontrolou díky už napnuté ohlé špice, tak to budete vyhazovat ještě mnohem rychleji. Ale já jsem si vzal schválně bajkastový prut s odhazovou hmotností 40 až 130 gramů proto, abych vám to při odhazování těžší nástrahy lépe ukázal. Toto byla technika, kdy využíváte švihového pohybu ve stejném směru, v jedné rovině. Budu házet zase doleva, takže využívám toho pohybu ve stejné rovině. Tam zpět. Nyní vám ukážu, že ohnutí špičky můžete docílit i kruhovým pohybem, kdy zcela přirozeně budu házet nástrahu opět na levou stranu, ale neudělám ten pohyb ve stejné rovině. Raz a dva, ale využiju kruhovitého pohybu, tak jak jsme si ukazovali na začátku, že
roztáčím nástrahu a potom ji spodem hážu tam, kam si přeji. Takže chci ji hodit dopřed doleva, roztočím nástrahu a vypustím. Nyní si ukážeme různé způsoby hodů, ať vidíte, jak je to rychlé, jak je to pohodlné. Nahoru a odhazuji. Nahoru a odhazuji. A dívejte, jak to krásně lítá. Ukazují techniku nahazování, takže pomalu nevláčím nástrahu vodou, ale sami cítíte, že to nahazování je mnohem rychlejší než u klasického přívlačového prutu. Toto jsou faktory, které umožňují, abyste vám při odhodu pletená šňůra nezamotávala. Technika hodu tahem s využitím ohnuté špičky, která má energii, a ohnuté špičky využíváte k kontrolovanému plynulému odhozu nástrahy. A dalším podstatným faktorem je nastavení brzd samotného multiplikátoru. Jak nastavím brzdění cívky? Jednoduše. Zmačknu překlapěč. Tuto brzdu má maximálně dotaženou, takže vidíte, že nástraha mi nepadá volně dolů. No a povoluji ji tak, aby mi nástraha vlastní váhou vymotávala šňůru z cívky. To je jeden způsob nastavení. Takže si to ještě zkusíme. Smačnu překlapěč, pustím a nástraha mi vlastní váhou pomalu vymotává pletenou šňůru z cívky. Druhá brzda, která přibržďuje točení cívky během letu, je takzvaná magnetická, kterou můžete nastavit od minima k maximu. Jsou tam magnetické válečky. Doporučuji taky před začátkem nastavit tuto magnetickou brzdu co nejvíce a potom, abych dohazoval dále, potom tu brzdu povolovat, tedy z maxima ji stahovat k nižší intenzitě brzdění, tedy k minimu. No a jak ovlivním sílu vytahování pletené šňůry rybou z navijáku? Přední brzdu navijáku zde nahrazuje takzvaná hvězdicová brzda. Brzda, kterou točením utahujete nebo povolujete. Je to prakticky vyřešeno, protože když namotáváte, tak přirozeně ve směru pohybu brzdu utahujete. A čím více dopředu, tím více se utahuje vymotávání vlasce z cívky. Když chci povolit rybě, která má velký tah a rozjela se obráceně, tahám palcem na hvězdicovou brzdu a povoluji. Tak, to je nastavení samotné brzdy navijáku, multiplikátoru. Jedna věc, kterou jsem opomenul, je důležité využívat samozřejmě palec při dopadu nástrahy k jejímu dobržďování. Mám pod kontrolou nástrahu, která pak nedělá takové rány do vodní hladiny, a tím, že ji před dopadem přibržďuji, mám pořád nataženou pletenou šňůru. Když máte brzdu cívky hodně povolenou, takže víte, že se vám docela hodně roztáčí, potom při zapomenutí dobrždění nástrahy na vodní hladinu se ta cívka pořád točí dál a
zamotá se vám pletená šňůra. Proto je dobré při dopadu, což je teď, přibržďovat a zastavit. A přímo mám kontakt s nástrahou, neboť se mi vůbec pletená šňůra neprověsila, neudělal se mi pitel. To je snad vše, co jsem chtěl na základě svých zkušeností sdělit. Nyní už vám jenom popřeji, ať neotálíte, běžíte pro bytecastový prut, vyberete si multiplikátor a začnete. Není se čeho obávat a budete nadšení a bude se vám to líbit. Mějte se fajn, přeji vám hezké úlovky a zážitky při používání s bytecastovým prutem a běžte do toho. Petru zdar a do nového roku mnoho krásných a hezkých úlovků zvlášť. Ahoj.